A nyní mi dovolte, abych v našem studiu přivítal třetího náměstka guvernéra České státní banky, pana inženýra Troníčka. Dobrý večer. Dobrý večer. Tedy pane inženýre, budeme si povídat o nových českých platidlech. Nová 50 koruna se nám poněkud rozpadá, že? Ano, my samozřejmě víme o téhle malé chybičce, ovšem, protože z důvodu, jak bych to řekl, co nejstručnějc, by bylo možná dobré, kdyby... Zeptám se takhle, čím budeme platit? Budeme platit, Česká národní banka samozřejmě v současné době vydává náhradní platidlo stejné nominální hodnoty. Ale vždyť to je čokoládová mince. Ano, je to čokoládové mince, ale jak už jsem řekl, je stejné nominální hodnoty. A nezdá se vám, že tato nová měna bude poněkud příliš měkká? Měkká, ale naše. Nejeste jí, prosím. Je to majetek státní, totiž Národní banky České. Každé poškození se trestá. Promiňte. Tak, můžeme přejít k bankovkám. Nové bankovky, že? Ano, nové bankovky. Ano. Co je s nimi? No, co je s nimi, jak si trpí nedostatkem barev, jsou poněkud, řekl bych, vyblité. No, tak děkuji za otázku. Bankovky jsou poněkud bělší, protože my jim šetříme. Čím šetříte? My šetříme barvama. Proč šetříte barvama? Protože to je nutné. Ale proč je to nutné šetřit barvama? Z důvodu šetrnosti. Jaké šetrnosti? Pane inženýre, byl byste tak laskav a byl poněkud sdílnější, nebo vám budu muset jednu fláknout? No, podívejte, já myslím, že by bylo možná lepší, kdybyste mě jednu fláknul. Ano.